Čauzi, já jsem vítám další videjka, dneska tady mám další videjko z Minecraftu a dneska, ještě předtím, než začneme tohle tu mapu, se půjdeme podívat tamhle do těch dveří. Co tady děláš v tom záchodě? Užívám si společně se svojimi, nič. Dobře, tak já tě spláchnu, tak ahoj. Tak, dobře lidi, tohle mapa se jmenuje Twist Labs, je to o tom, že nejprostě musíme být samozřejmě zase dva, je to nějaká zase puzzle mapa, ale vypadá docela superovém, zatím to vypadá zajímavě. No, zatím nic náročné, já si to užívám. Ano, přesně tak, jako doufám, že to nebude nic náročného, počkej, Simon, to je pro tebe, to je začátek v němčině, tak prosím. Ja, sehr gut, the Twist Labs, eine Adventure Map. Und puzzle map für zwei Spiele. Ježiši, to ne, to, já no to dobře. Počkej, for story, output, labels, blablabla, nevím, you will see the status of this open, no nevím. Pohodě, mělo to být prostě pro dva lidi, což by bylo, mělo být superový a počkej, tady už máme dát ten start. Co chceš být, modrý nebo oranžový? Já jsem byl i na posledních lucky blokoch oranžový, budem aj teraz oranžový. No dobré, počkej, máme shulker boxy, nemáme nic, asi si máme jít lehnout. Tak uvidíme, jak to dopadne, už to vidím. Tak to nikdy nebylo dobré, když my dva jsme... No nič. A nič se nestalo. No, nějaký zvláštní. Tak počkej, aha, tu jsou normálně, aha, pozri, normálně iMac. Počkej, it's time to go bed. Počkej, už znova? Tak, ale já se ještě dlouhé noci... Teď jsme spali. Já jsem jít na svůj Mac, já jsem v životě nemám Mac, to chcem teraz. Nevidíš, tak to je odeplu úplně. V tom případě já si jdu teďko taky tady lehnout znova, nevím proč, MCM team. Pozri, my jsme normálně rychlejší jako ta mapa, chápeš, my přemýšláme rychlejší, jako ta mapa vůbec jde. The Twist Labs, počkej, tím pádem bychom ve snu, nebo co to jako má být? Můžeme to asi tak chápat, česka nejíž, druhá těžíš. Dobré, tak počkej, tohle máme nějakou první místnost, your first task. Tak já jdu červená. No, ne. Aj, nie, nie, ne. Počkej, počkej. To si děláš legraci. Já jsem si potřeboval skočit a 3-4krát, lebo toto bude psychicky. Chůha, já tu nemám nič, no toto už není dobré teraz. Já jsem tady sebral nějaký gold nugget, nicméně tady tudy se potom můžu dostat někam zpátky nahoru. Počkej, no a tobě musím posledná, něco asi otevřít. Posledná takáto mapa, co jsme spolu hráli, tak jsem ji o něj snívat dodnes. Toto no čo právě. Bude? Jako, jestli tohoto dopadne tak, jak dopadla vždycky ta předchozí mapa, tak to vážně bude na prd. Dobře, já tady mám nějaký sticky a redstony, takže to bude něco asi pro tebe. Asi hej, a sticky a redstony, to znamená, že asi redstone. Hej, cože, vos to měnilo? Nevím, předtím ale... se to neměnilo, a nevím, hej, co to bylo. Mění se to, mění se to, ajajajajaj. A předtím se to neměnilo, tak já nevím, co to sakra bylo. No nicméně, co jsme tady ještě, psali, what are you doing here, what are you doing here, okay, takže eventně jsme se fakt probrali v nějakým snu. Ale ok, no hele, dobře, já ti udělám teda nějaký tady redstone-ový torčky. Tak čekám, jedna možnost stačí? Který? A ne, věci. No mám, tady máš tři. Děkujem, děkujem. Ale nevím, co s tím dál. Tak. Zkus to? Já jdem se. Ty nemáš nic v česce? A ne, nebylo tam nic vůbec. Ok, tak já musím dělat. Tu mám stick, gold nugget a těž jednu redstone. A máš stranu. Treasure, nějaký treasure si získal? Ajajaj. Žež, vážně. Ajajajajaj. Co to tam máš, že se tam po tobě střílí? To já střílám, to nič. Aha, ty střílíš. Dobré, a toto si mám asi poslednou, si mám asi vyrobit. Aha, jasný. Vendary, nepreskakuj. Daj Ečko, já nemůžem craftit. Já taky ne. Teda, jakože, je to musíš mi to právě hodit, to mi musíš hodit, že jo? Jako ono je to dost pravděpodobně resource packom, o tom ještě nechcem nic hovorit, ale budeme to hrát tak, jak by to nebylo teda. Přesně tak, počkej, no jako jo, můžeš normálně craftit to resource packem. A my jsme cheaterkové, takže my můžeme, ale chápeš. Je trošku větší problém, já se tam asi nedostanu bez toho, aniž by se to tady hejbalo. Okej, okay, máš tam, počkej, ty máš, okej, ještě tam nechoď nikde, lebo ještě ti musím toto dozdať. Ježišmarja, ještě, že si tak zlý parkourista, pojď sem. Zajímavé. Tak počkej, já se vrátím zpátky, ukážu tam, se tam, Jezus mi to dal, pačku. To dáš potom to... na ten gold. Aha, krásné. Já už jsem skončil, takže čekám na tebe. Vážně to přesně pode mnou musí se... No ale jo, jak jsi říkal, přesně na tohle ten typ mapy jsme vždycky vzpomínali ve zlem. Tak, ne, nikdy je dobro. Možno na začátku, když jsme začínali, to ještě začínalo být taká sranda. Jak teraz, víš? Poznáš. Jo, no. No a potom ale se děje no... to. A pojď, oni se všetkým... Ne, ta, pozri, jo, všechno se, ne, všechno se mění, úplně total. A oni se mění třikrát. No, na tři pokusy, hele, dej, počkej, tady ten tady bude, tady na dva, dobře, to si počkám, tady ten tamhle, dobře, teď můžu sem,
A nemôžeš. No, ne, ja nemôžu proste. Ale ten jeden tam ostáva potom tuto už vzadu, pri tej poslednej časti. Tam keď si potom zastavíš, to pôjde, to pôjde. Tak tento vedľa teba ostáva. Co? Cože? Dobře, mám to? Okej, dobře, room 1, exit open, dobré. Co tady? Čestka? Ne, nic. A počkej, a ty tam gold nugget máš nebo ne? Mě zmizel. Zobral to je mě, tak. Tak dobré, tak to je v pohodě. Lava lake. Ajeje, tak počkej. Jdeme prosím. Tady máme buttony nějaký. A ty gold nuggety miznu, já jsem doma dělal ty gold nuggets. Okej. A ty máš, ty jsi získal dvakrát treasure, okej. Block of emerald, okej, já, nich. Koľko máš tých? Máš veľký button? Dva. Okej, tak to vychádza. Wool a teď ti môžu zničiť wool a carpet. Čo tu nevidím, ale to... Neviem, ale počkej, tak to zmáčknem všechno. A počkej, sam. Jejda, proč mám sakra nauzeu? Vendali, dosť nás... Neeeee. Mohol by si ty, aby som... Počkej, takže prvý. To je... Ne. To je tretí. Či druhý asi, nie. To je taky vejš, dobře, třetí. Ne, počkej, já nemůžu ani to zmáčknout. Ne, nejprve dostane iba na tento prvý, to postačí. No já se snažím. A, tak to je on. To je on, šup, dobré. Teďko je ten, já, kdybych já neměl tu nauzeu, já mám 15. Počkej, něco mi hovor, já mám to jisté. Počkej, co tím chce říct, že máš tu jisté? No já těž mám tu nauzeu. No do hajzlu. Já mám 5 sekundovou ještě. Ano, a dobré, tak, dobré, tak můžeme dál. Ty tohle? Pojď. A nie, dobrá, počkej, ideme naspäť, ale áno, je to ono. To je tohleto, ano, tak ano. To počkej, počkej, je tak to sem? Počkej, naopak, hej, počkej. Ne, nepokračuje, to musíme ísť takhle tak a takhle. Tie dve mi hoď, pojď. Tak tohle je ta nauzea. Tak počkáme, počkej, máme čas. Ja už viem, ja si počkám. Ty máš nauzeu taký, nebo ne? Áno, áno. Jak 15, pekno, 15 sekúncia, počkám, Enderi, ako zatiaľ máš. No, ako dobre. Je to fajn, potrebujeme nejako zatiaľ na ten čas. Musíme proste počkať ešte 5 sekúnd, takže poďme rýchle, 5 sekúnd. A vieme, jak už to bude, takhle. No poď, rýchlo. Takhle. Výborne. Dobre, seš tam? Som hore, tak. Super. Exit opened, a jak sa mám... jak sa mi to staví, hele? Frajerina, tak to idem sem. Takže poď taky dolů a počkáme si pohodka. A proč mám tady ten ty šírsi? Já bych tě matil Simona na 100%. Ty hajzo. Ty ses mi snažil utéct? A počkej, proč jsem měl tady ty šírsi? Že room 2 lava. Mi to zmizelo. Nevím. What? Co se děje? Že by to byl ten sen? To co? Je sakra tohle. Lidi, to je nějaký sen, jo, nebo já nevím, co to... Ty jsme se objevili někde jinde, dobře? Papouše! Room 3. Papouše. Simon, aha, jo, my už jsme tady, aha, sorry, já jsem měl F1. Prej, co to bylo? Bylo to barevné. To jsem nebyl já, okej. Okay. Me neither, ty tak si se taky nebyl. No, to je všechno, co jsme se teďkom tady pověděli. A našel jsem další treasure, je pozrej potom do té Ender chesty, někdy se tam asi objeví, lebo teda jsem tam mal, hej. Zajímavý, okej. Dobře, další, další kapitola, tady tohle, ajaj. No, pojď sem. No, já mám těž jedného. Ty máš meč. A, díky. Výborně, to bylo logické. Chyba jednodušší potom s tím mečem, dobré, máme okay, nice. Jednoho. Tady mám ještě druhou čestku, tam máme Prismarine Shard. Ale to byl evidentně nějaký taky okay, ten, další, nějaký další, bonus. Ježiš, miniaturní zombíci. Tak si ho užijí, jdem na to velkého. Já si vím, proč si teďku tady spavnou, když mi otevřeme tu čestku. Ano, ano. Ty hajza malý. Dobré. Pak tady mám lever, ten můžeme dát na Block of Gold. Pojď sem. Nemal by sa to ešte niečo odomk... skús dať na ten gold. Toto sú tie dva goldy. No, presne tak. A tak ja dám schválne sem. Zapnú to. Ale nic to neudialo. Z druhej strany tiež nič. Tady je voda. Aha, tu je ďalší block of gold. A počkaj, a ty ho máš odkiaľ? Ten gold? Ja ho mám si čestky. Aha, no dobre. A počkaj, idem pozrieť sem, či niečo. A je tu ďalšia. Mám ďalší prísť. Jo, dobre. Ja sa schválne ešte kouknu sem, počkej. Jestli na... tady je další česká, a tady už nic není. Secret room, pojď sem, pojď ona. A je to bude ono, to je si tam možná, jo, ne, jo. Je to ono. Ne. Je tady ještě Prismarine Shard. A hore se něco... Něco se hore stalo. Něco se hore musel... Hej, dva se spavnuli.
Já jsem tam něco zapnul, ale nevím, co se děje. Ty hajzo. Tak. Dobré, pojď, dobré, v pohodě. Dobré, to pohodě. Iba ty, krása. Ty malý, to je zlé. No a co tečko? Možná jestli tady nahoře něco nenajdem? Toto něco, něco tu ještě musí být jisto. Tady česky. Lever. A prismarine iba. Vypadá, bychom to měli mít otevřený, podle mě. A ještě tam ta spodna, není. Ještě tam ta spodna, možná teraz tam něco spadlo, nové. Jo, počkej, já jsem to nezapnul, já jsem pokos. Aha. Já, ty jsi tam, ty jsi exit tam open. Nehal, tak to pohodě. Dobrý. Já jsem to tam zapnul. Hej, hej, já si nemal, pohodičke, okej. Okay. Jo, dobré. Room číslo 4. Někde nič. Wow, okej. Okay. Button, prismarine shard. Have I done that before? Stop saying that what I think, cože? Rýchlejší, rýchlejší. Okay. It felt so familiar to me, me too. Aha, takže jak kdybychom to už jakože zažili. Jo, jako kdybychom už tady jednou byli, taky to deja vu. Deja vu. Nikdy nevím, či to je deja vu, alebo deja vu, alebo či se to píše tak, alebo se to, no dobré, to je jedno. Leveris, oha. Já to chápu. Vendali, já jsem tu trošku uvězněný. Aha, já to chápu, kámo. No. Tady to bylo napsáno, že máme běhat jenom když je tamhle nahoře zelená. A momentálně se tam mění s červenou, že já musím jenom když je zelená, jo? Pojď, pohodka. Červená. Aha, tak já jsem se asi pohol moc rychle. Zelená. Právě byl si asi moc rychlej, no. Dobrý, zelená, pojď. Tak povedz mi, když jsem se vydržel stát na jednom dobrý, místě. Dobrý, pojď. No, to je pravda. Zelená, pojď rychle. Pomaličku, po lhoučku. Dobrý. Červená, zelená, rychle. Pojď. Dobrý, zelená. To je taková ta minihra, red, green, light, víš co? Aha. Prům všichni nice. Open. Nice. Aspoň, že tak. Dobrý, tady nic, you run at red. Vidíš? Ajaj, pozor, další sen. Aha, a počkej, se na to? Aha. Ukazuje venku. What the f? Co to vůbec jakože toto má znamenat? Já nevím, podle mě to je nějaký, já nevím, jaká předtucha? Viděl jste, co to je, hej, co to... Co je to? Aha, no okej. Spam point set, dobře. There it was again, okej, byl to tady znova, and you are still here. Proč tady jsi, Simon, proč ty seš? Já nemám ducha. Here we are, have been before, right? Do I dream? No, teďko si uvědomujeme to, že momentálně asi sníme, nevím proč, ale je to zvláštní. Ale aspoň, že počas našich snů jsme taky geniální a dokážeme toto jako všetko robiť. No, se docela divím. Prešel tu minecart s čestkou znova. A Vendary, pojď to chytať. Okej. Okay. Jo, vidíš to? Len, já jsem asi, mám to. Aha, tak, zobral jsem treasure a jsou tam 4 battery. Okej, okay, takže musíme to nějak zohnal sebrat. Zohnal jsem jeden. Prostě klikám furt. Já taky klikám teďko furt, ale nevím, už to nějak sehrát. Musíš úplně nízko. Jo, jeden button mám. Ok, tak to už máme druhý. Ne, To půjde. Mám jeden. Až je poslední, jeden z nás, ktokoliv. Jo, dělej, tak to seber. Mám. Jo, máš ho, dobré. Fajné. Tak jo, hele, zase tady hodíme button sem. Ještě jeden, co to schválně dělá? Ne. Chci dát hodol? Pekne. Fuj, to čiže, nemám rád. Čiže dvě z toho něco spravili. Jo, aha, tady jsou dole guardieni. Vidím. Sakra. Dobré, zkusím já tě dva, které nič neurobili, hej? To je psáno, fast in circles. Tak chod dole. Zkusím, či to něco nespraví. Tady jsou guardieni. Nič to nespravilo a toto? Ne. Jump support activated. Jo! Co jsi udělal? Dal jsem jich obidva naraz, po sebe. Jo, dělá to něco, vidíš to sám. Vidím. Pěkně, takže. Možnost je, možnost ještě je zabít těch guardianů. No to bych se bál, že to asi nebude ono, ale hlavně dej pojď. Dobré, no. dal jsem jeden. Já pro a druhej. Aha. Dobrý, jsem tam. Dobré, já tu mám. Co to vůbec je? Pressure plate tu mám. Co tam máš? Máš tam pressure plate? Hej, ale nic tak to... Tak buď teda já taky... Já vím co, musí ho být asi na každý straně. Na jednom. No tak... Aha. Tak, wait for it, chvilku já tam dojdu. Schválně kouknu na tu druhou aha, stranu. Aha, já to chápem, Vendary. Pod tam, kde jsi bol, akurát... Já jsem jakoby rovno a ty jsi tam doleva. Doleva musí jít.
tam sa ti otvára taká miestnosť asi. Jo? Hej, hej. Tam predtým otevřená nebyla? Nie, ja kedykoľvek odtiaľ idem preč, tak sa to zatvorí. Počkej. No. No a teraz od tam oproti mne, do tej, tam do tej. Ale do hajzlu vás to buguje. To není možný. Ešte jednou. Mohol sa občas ty bloky bugnou. Hej. Dobre, pocitám, dobré. Jsem tady, tam, no česká, mám tady prismaríny, no, který jsem sebral a už je nemám. No tak to jsou iba treasury, tak to nič, tak to nám bylo úplně na nič. Bo krása, tak zkusíme druhou teda, jo. A počkej, ty tu máš, já jsem ještě na ten druhý teda prešel play. No, je. Tam jsem byl právě na něm. No a robí něco, otvára něco. Nepřijdeme. A na druhé straně, tam ještě druhá strana. Tady to je otevření všechno. Aha. Takže pojďme zkusit druhou stranu, uvidíme jak to dopadne. Dobré, tak se zabijem. Dobré, pojď. To jsem zmáčknul, ale nevidím, že by to něco dělalo. Počkej, splash to. A, aha, exit to, opened, tak dobře. My jsme asi měli získat právě nějaký, jakoby, no asi zjistit, jaký tady ten čudlík to je. No a to máme. Asi, právě pro mě. Room krása. A, nalejte si. Carpet. I'm still spinning, okej. Okay. Nemal ten carpet byť až tu? Já nevím, jaký zvláštní. Hej, co znamená, jo, why is everything spinning? Jo, to bylo předtím. Jo, proč se všechno otáčí, nevím proč. Ale můžeme tím měčit tady ten carpet, nevím k čemu. Počkej, wool a carpet, to znamená, že není všetko iba carpet asi. Z tohto. No asi jo, no. Okej, okay, ale mám pocit, že aj tak tu nič nebude. A je, aha. Vítáme, co? Prázdná. Druhá? Prýdňa. A další čestka, taky prázdná. Ďalšia? A další čestka, prismarín. Taky prázdná. Já mám iba prismariny, si mě dostal. Nic tu není. OK. Aha, počkej, můžem dál. Aha. Dobře. Wasn't there a lever hidden in the past? The carpet haunts me? What the fuck? Že prej koperec tě straší? Prej, you probably played too much Minecraft. Moc jsme hráli Minecraft, dobře. Hopper challenge. Do hajzu, tak to bude zajímavý. Dva buttony, prismary, okay. Taky to samé. Ten button můžu dát na block of emerald. A podobné, a zkusme to stlačit naraz. Dal ti to nějaký efekt tam, koukám. Proč mám pocit, že to bude nějaký poison, nebo tak? Buď to bude, já jsem si, že to bude nějaký ten jump. Ne, jumbu za poison. Uhadli jsme, jumbu za poison. Skvělý no, respawn. Já si počkám chvíli, ono to tam není dlouho. Ale já nevím, k čemu mám teda ten druhý button, na máš ještě konci, jeden? Na druhém konci, ještě, emerald. Jo, no jo, vidíš to pravda. Ale počkej, já to jo, ale musím ho asi stačit. Když. Počkej, nemusím, já mám ten druhý. Já ho ani nemusel stačit, abych to měl, to dobré. OK, ale nic se nespravilo. Asi najednou. Počkaj. Fuck. Dobře, tak Simon se utopil. No, já jsem si tak povedal, že čo tak jít z nás pět hore. Dobře, ale hele, nemusíš to mačkat. Nemusíš tam ty poťáky dávat, vůbec úplně v pohodě to dáš. OK. Vidíš. Tak já jsem skill aj bez toho, hej. Tak po 3, 2, 1, teraz. Aha. OK. Počkej. 3, 2, 1, teď. OK. Co teď? No. To mi něco nevychází. Já vím co. My nemáme tolku času. My musíme s tím poisonem tam jíst, no jasné. Ježiši Kriste, dobře no, tak jo, je to tak, podle mě to taky udělám. Ne, tak musíš, len presa. Tak jdeme na raz, okay. Jo. 3, 2, 1, teraz. Tak, go get it. Pop, no, skvělý, já jsem umřel. Takže já musím ještě jednou. Já na poslednou skoku. Ale není to jo, tak těžké. Viděl jsem tam, že tam se něco jako vyprdlo z toho. Hej, není to tak těžké, ale. Dobře, 3, 2, 1, teď. Dá jsem dál to nechleš trošku, ale to nevadí. OK, pojď, jsem tam. Napodobně a pojď, hej, stlaš to. Pojď. Dobrý, mám to. Mám, restom trošku. Taky, a na co si to můžu dát? Block of diamond, digga diamond.
Vážne, počkaj, vážne, kde je daj? A tu je, pri... No tam. A jo, vidím to. Nádhera, room 7, exit open. Fajn, že to vypadalo zase zna... tady dál nemůže? Room 8? Aha, no už vím. A zase máme nějaký sen. Tady momentálně se říkali, že se jim to zdálo zase povědomí. Co to... Ale mě zajímá, že proč toto vůbec? Já nevím, proč mám takovýhle sny, že jo? Ale jako vůbec ta mapa vypadá superově, teda musím říct. Teď ty papoušci, ten bohoušek nahore. A, OK, room 8. OK, na to jsme vedali. Crafting puzzles. OK. Za tebou, s tebou, pozor, cápek. OK, mám veľa iron, no. Hey, there it was again. It was so colorful, so fast. This can be real. This has to be the dream. Okay, že tady musí to být prostě sen, no. Oh, že, aha, co tady ten zase? Oni to budou furt redstone torečky. Stone tady mám. Cobblestone. Další veľa iron. Redstone, prismarine, slime bally. OK, čiže pistony potrebujeme. Mm. To, či? Počkaj, nie. To... Tyky, áno, tu niečo s tyky, no jasné. Takže jo. No počkaj, to udělám. Ale počkaj, k čomu? Jo, dej mi ten iron. Ano, máš redstone nož, okej. Okay. Já tu mám ještě veľa bloků ironu. Co se tam robí s bloků ironu? No právě ty irony my potřebujeme k tomu, aby se udělal ten... No počkej, to máš ještě plenky? Máš toto? Víš, já ti hodím všetko. Něco s tím vymyslí. Děkujem. Ale ty hajda. Chceš udělat meč? Já nevím, či to jako budeme potřebovat. Myslím, že teďko je problém, počkej, crafting. Sticky piston, nemůžem udělat, ale piston tady někde budu moct, jo, tady piston, hele lidi, tohle to můžu vytvořit, super. Piston mám, sticky piston mám, díky bohu, že tady ta knížečka. Jeden doprava, jeden dole? Asi jo. Tak. Tak já jdu sem tady dolů. Počkej. Už jsme předtím. Počkej, pojď se vrátit sem naspět. Pojď sem. Chod tam, lebo... Chod tam iba, pozri, iba či tam něco je. Já tě keď tak otvorím. Write a pick. Zas nějaký to, nevím, něco tam je, ale počkej, co je tady? Tady jsou nějaký česky. Dobře, sem se dostaneme naspět, tak. A nic, tady to je podle mě na to, že se, koukej. To bylo v tom snu? Hej, že bychom se iba pozerali, že asi no. Bychom to mohli poznat. Ty papouškové. No tak zpět. Takže jdeme se na zpátek, jdeme se kraftit něco, boha. Tak jo, takže... Write a pick. Ale tak to je jednoduché. Prismaríny. Dobře, prismaríny. Room 8, crafting puzzles zase. Ježíš, běž do hajzlu, ty hasku jeden tady. Počkej, pumpkin? WTF, proč pumpkin? Ty máš asi z toho všetkého. Máš sticky, voleke? Ještě ne, já musím vždycky zabít tady tohle pablba. My jsme si vážně mohli odbít ty meče. Carrot. Paper. Čemu paper, boha? Dobre, ten to zabíja sám, to je pohodě. Apple. Já jsem tam hej, ale tady, to my to ani to prase tady nemáme, jak můžeme jezdit. Čo se dá z tohto vytvořit všetko? To, co sakra je tohleto, hej, a běž do hajzlu. Hasku podělaný. To asi nič. Počkej, já udělám fakt meče. Ty máš ty věci předtím? Ne, mám těch věcí dost tady. Hele, mám dva meče. Na, užívej. No tak počkej, tak my můžeme vyrobit ten carrot on stick, nie, náhodou? Jo, to no, já udělám tak, tak to vyrob, pojď, to jedině potřebujeme. Tak. No, skvěle. Děkuji. Já se musím tady zase dolů někam dostat. Proč to musí být tak, že musím dostat dolů jít takhle až do hajzlu. Tak jo. Byl jsem napadnutý, sticky. Pohodě. Já vím, že něco bylo počuť. Byl jsi napadnutý. Ano. Simon, pomoc? Hned jsem tam. Dobrý, carrot on stick, mám to, nice, door was okay. Opened, ale my nemáme meče. No, to asi nevadí. OK, druhá strana se otvorila. Ne, už zase něco tady je. Ježišmarja, no a... Is it light or dark? OK. Defend se na nič, toto si zobereme. A potrebujeme z tým... Z toho mám tady sticky. Tým pádom... Leather. Stone. Glass. A nie, glass painy. Solar panel, že by?
to možný. To je všechno, co můžu z toho vykraftit. Počkej, já se podívám schválně. Co z toho můžeme udělat? Ale no tak. Ježišmarja, aby... Nech mě... Musím počkat na Simona, aby mě jej ochraňoval. To je špatné, no. Tohoto. Počkej, si vědomí zatím meč z tohto. No teď ty solární podle mě dělat nemůžem. Z toho, protože přece jenom... Já nevím, z čeho za to potřebujeme podle mě potřebujeme redstone. Když dám redstone schválně tady. Tohle to všechno, ježišmarja, no, jde mi o to, že mohlo by to být tím pádom něco vyrobené z... Daylight senzor nemůžem. Okej. Okay. Když... Ne, nemůže, my nemáme jungle, ty sleby nemáme. No. Když my máme plenky, jo, no, můžem. No, můžeš. Jo, to já udělám tady tohleto, my to můžeme vykraftit. Nádhera, daylight senzor. Dvor was open! To je brain, easy. Brainstorming, ježišmarja, delicious rabbit. Jo, rabbit stew budeme muset robit. Jo, taky si myslím. Takže teraz já že... nevím, z čeho se to robí. Běž do hajzlu, ti říkám. Já to nějak udělám, když tak, protože tam je ta knížečka, takže je to easy celkem. Okej. Okay. Čekaj. Mushroomka. Vyzerá to, že by se možno mohl. Nech mě! To je mushroom stew. Já to zatím najdem, když tak, počkej. Počkej, jsem na sebe teleportu, no, protože už to nemá smysl takhle. A dobře, já už to tady mám nějak. Rabbit stew, mám to. Máš, super, easy. Open, máme to, nice. Ježiš, další věc. A čo bože. To je? Magical table, a enchanting, jisto. Jo, enchant. To bude hned. Uděláš to ty? A můžem, kudne. Já se postarám tady o našeho krásného zombíka. Sugarcane, leather. Ne, nemám diamondy. A už. Jsou tam diamanty? Nemáš žádnou dřevo na diamanty? Bychom mohli udělat meče. To veď, aj tak to už je hned, už to mám skoro hotové. To už je. Okej. Okay. Už to v podstatě mám hotové, ne, že skoro. Šup, udělat. Exit! Nice! Dobre, konečně. Why do I still not remember the recipes? The zombie. This zombie, počkej, what? What's wrong with you? His head? Ale. OK, no tady jsme byli před chvilkou, no. Já furt nechápu pointu, proč se nám ukazuje tady tato místnost. No, to ani já teda. Vás už když jsme tam aj boli, ne? OK. Dobře, teď jsme se teda sjeli toho. A zase, a toto. Teď je to v zimě. To jsme měli na začátku už toto. Room číslo 9. No, je to vážně zvláštní. Lidi, jelikož jsme momentálně teďko v devítce, tak jsem se kouknul, jestli náhodou tahle ta mapa, jako jak dlouhá bude, a tady jsem viděl nějaký videjko, který momentálně, oni jsou už v 16, takže jelikož prostě je to už dneska dlouhý, nechci to dneska prodlužovat, tak dneska skončíme, uvidíme, jak to dopadne příště, jestli to bude na 3 díly nebo na 2, nevím, těšíme se na to, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, uvidíme se někdy příště, společně se Simonem, a zatím čus! Čau.